Normální kamarádi. Welcome to the jacket, to je roztržení nohou. Na Katě. Kde to byli? Na Katě, Škubanek. Kde to uznají. A nechápou, že taky ostatní svý straví mají rádi. Šví, lany mají. Takže, já jsem tě dobré. Rád. A... Taky no, ale z nohou byl lepší, ty vole. Tak jo, welcome to the noha! Dělej, otáhni ho, vole! Otáhni ho! Tak to je znova souboj! Tak znova, dělej! Dělej! Dělej k sobě a natočíme to z dálky! Pojď! Znova, ty srabe! Jak srabe! Proč? Protože jsme nestihli odběhnout. Jak srabe! Dobrý. Jeden. Pořiď má obě nohy. A to je utržení nohy. Utržení! Utržení nohy po druhý. Drej. To jsou kreteni. Přitáhni si Jirku. Dá za sebe, vole. A jdem, teď jdem pod kopávačky. Teď se rychle zase rozeběhněte. 3, 2, 1. Běž pryč, vole. Dělej, utíkej. Dělej. Zastavit. Ty vole, bys mu podbrk nohy, vole. A drží dobře, co? Je to super. Ale tohle doma zkoušejte! Dělej! Nemůžeš to dělat, ten... Jsi mě zabičit, vole! Tak zdrhejte, ne? Takže utíká, budu utíkat sám, ne, když jsi na místě. No, potáhnej trochu. Ende. Ende ho.